trochou nadsázky se dá říct, že novodobým platidlem je pozornost. Skvěle obchodovat s ní umí političtí marketéři, za což sklízejí ovace od svých chlebodárců. Jenže politický marketing už dávno není jen o vyhraných nebo prohraných volbách. Stal se inspirací a nedílnou součástí informační války. My si hrajeme s terénem, který novodobí formy válčení považují za klíčový pro dobytí cizího území. To je lidský mozek. Náš Mára, i když všichni říkají, že jsem produkt marketingu, ale my s Márou tady s panem Prchalem víme, že to tak není. No. Politické strany, aby se prosadily ve volebních kampaních a ve volební mašinerii, potřebují čím dál tím větší dávku finančních prostředků na proniknutí do nákladů reklamních řetězců, které pro ně ty volby dělají. To je stát ve státě. Svět marketingu je naprosto autonomní stát ve státě. Je to svět velkých peněz, kde se navzájem ti hráči jednotliví podporují a kryjí a pomáhají si udržovat standardní ceny. To jediné, co se počítá, je vaše pozornost. Je kolik procent pozornosti si jako mobilní aplikace, prodejce, stát, bezpečnostní složka nebo strůjce informační války, kolik procent pozornosti si pro sebe urvete. A nepočítá se, jak je ta informace, kterou vy zabalíte, jak je krásná. Počítá se, jak dlouho je sledovaná a jak zůstane uložená v té hlavě. A to je všechno, na čem záleží. Nezvládnutá imigrace, atentáty, chaos. Zmanipulovaná média. Velké světové společnosti, které dělají volby a které jsou schopné vám ty volby skutečně reálně vyhrát, byly v podstatě bohužel těmi předfinálními tvůrci té zbraně ruské hybridní války, anebo vůbec propagandistických mašinérií, nejenom pro Rusy. Dneska propagandu jako ve formě moderního marketingu využívá zhruba 23 nedemokratických států na světě a spousta pseudostátních sdružení, nejde ani o státy. Islámský stát to používá. Prostě ta technologie se zrodila z potřeby prodávat. Z potřeby prodávat přešla na potřebu být volen a vyhrávat volby a z potřeby poptávky vyhrávat volby přešla na poptávku válčení. Byla jenom otázka času, kdy se toho ujmou vojenští specialisti a řeknou, to je fantastický způsob, jak vyhrát volby ve státě, který chceme ovládnout. Pojďme do toho. Nespornou výhodou hybridní války je její cena. Nepotřebuje fyzicky dobývat území. Stačí, když do společnosti nepřítele zarazí klín, rozklíží ji zevnitř. What's allegedly happening here? The manufacture of fake news. This is a so-called troll factory. Jediný způsob, jak ten stát může efektivně ohlídat zneužívání politického marketingu ve formě hybridní zbraně, je uvědomit si, že jsme přešli do novodobé éry válčení, ve které se nestřílí, neposílají tanky, neposílají vojáci, ve které je potřeba sledovat úplně jiné metody, zaměřit svoji pozornost na sformování takzvané strategické komunikace, což je nejvyšší součást vojenské doktríny moderní války. Tu třeba Česká republika skoro vůbec nemá. A podle toho pracovat a sledovat civilní oblasti života, mít spolupracovat s humanitními lidmi v humanitních vědách, protože zajímavý na novodobý válce je, že bez humanitních věd by se vůbec neobešla. Neobešli byste se bez historiků, bez sociologů, bez psychologů, bez lidí, kteří ovládají matematiku a teorii her, bez programátorů, bez lidí, kteří ovládají algoritmy sociálních sítí a jsou schopni s nimi aktivně pracovat. Tohle všechno potřebujete proto, abyste do hlav toho cílového publika natlačili nějakou změněnou formu reality, kterou oni přijmou za svou a podle ní pak ve volbách jednají.